Krásné dopoledne, vážení posluchači. Nyní vám chci ve studiu představit tiskovou mluvčí neurologické laboratoře Neurolife, paní Soňu Hauserovou. Dobrý den. Dobrý den, paní Hauserová. Vaše neurologická laboratoř existuje přibližně 7 let a za tu dobu zaznamenala mnoho úspěchů. Můžete nám je přiblížit? Ano, ráda. Naše neurologická laboratoř působí v Ostravě při fakultní nemocnici. Je to centrum, kde je zkoumáme lidský mozek a jeho jednotlivé části. Přičemž předloni jsme přišli na trh se sprejem, který můžete znát pod názvem Tekutá důvěra. Je to sprej s obsahem oxytocinu, navozující pocit klidu a důvěry. Běžně se tento hormon vyplavuje při porodu a navozuje se díky němu vztah matky a dítěte. Letos naše neurologická laboratoř přišla s úplnou novinkou, která se jmenuje antistresátor. Je to opět sprej, takže jeho aplikace je velmi jednoduchá. To zní velmi zajímavě. Mohla byste nám však přiblížit, co nám takové používání antistresátoru přinese? Především budete zdravější. Jak víte, stres velmi významně ovlivňuje naši imunitu. Hlavně dlouhodobý stres se odráží negativně na našem trávení, kvalitě spánku, problémy se zvýšeným krevním tlakem a také se nám výrazně zpomaluje náš metabolismus. Proto, když budete pravidelně aplikovat náš antistresátor, budete se cítit zdravější. Vaše tělo nebude tak snadno podléhat nemocem. Díky několikaletým studiím víme, že se vám budou vyhýbat civilizační choroby způsobené vysokým tlakem. Pravidelným používáním ozdravíte svoje srdce. Odlehčíte svému mozku a budete se cítit svobodomyslnější. A jak se to projeví na naší peněžence? Nemusíte se obávat, rozhodně se jí uleví. Nebudete muset kupovat nejrůznější preparáty na posílení vaší odolnosti, bolesti hlavy a podobně. Antistresátor totiž stres nepotlačuje, ale uvolňuje a odstraňuje a v tom je jeho síla. Tak to zní výborně. A má tento sprej i nějaké vedlejší účinky? Ne, tento sprej nemá vedlejší účinky. Je to 100% účinný přírodní výtažek. Mohou ji aplikovat děti, i těhotné a kojící ženy. Některé ženy mají dokonce náš antistresátor jako modní doplněk. Sprej se totiž prodává ve flakonech s nejrůznějším designem. Po roce ho tak můžete mít nejen doma, ale i v kabelce, či si ji můžete vozit sebou v autě. Fantazii se meze nekladou. A kde si tento sprej můžeme zakoupit? Antistresátor je nyní k prodeji buď přímo v našem neurologickém centru v Ostravě, nebo, a tuto formu volí naši zákazníci především, si ji můžete zakoupit na našich internetových stránkách www.neurolive.cz. Děkuji vám tedy za rozhovor a doufám, že nám brzy představíte další novinku z vaší neurologické laboratoře. Děkuji a budeme se snažit.